Ahoj, zdravím vás, rád vás vidím. Dneska pokračujeme v archetypech dílem číslo 2. Krátké shrnutí, co se vlastně stalo v díle číslo 1. Seznámili jsme se s úplně novou postavou z mého Grimberg Universe s Ryanem Christiansenem, který si říká šaman a pomocí takového léčivého divadla pomáhá lidem vyléčit jejich nejrůznější trápení, ať už jsou to třeba vztahy, zdraví, možná nějaké obtíže v práci, prostě cokoliv, co lidi trápí, tak jim s tím nějakým způsobem pomáhá skrze takovéto své vystoupení, takovéto divadlo. No, a reakci do tohoto divadla zve jako mocnou instanci archanděli, kteří mu pomáhají před klienty řešit tady tyhle svízelné situace, které právě ti klienti řeší. A těsně před koncem minulého poslechu jsme zjistili, že archanděle najednou zmizeli. Dokonce i v jeho knize o Archanděli, kterou dostal po mamince, tak zmizel veškerý text a něco se děje. Pokoušel se to vyřešit, ale všechno bylo velmi komplikované, náročné a nějaká mocnost mu sdělila, že to stejně nevyřeší. Ale Ryan je takový tvrdohlavec a houževnatý borec, takže se do toho pouští a snaží se to celé nějak vyřešit tu záhadu, nějak dát dokupy a vrátit moc Archandělů zpátky, aby mohl dál dělat své léčivé divadlo, protože jinak má strach, že by mohl skončit na ulici kde už bohužel nějakou část svého života prožil. A úplně na konci sedá na vlak a byl přes celou zemi za někým, kdo komu se říká Kartář a ten mu snad má nějakým způsobem pomoci ukázat odpovědi. No a protože my kartáře jako postavu známe a je vám úplně jasné podle toho, jak celý konec předchozí kapitoly vyzněl, že jede za kartářem, tak se můžete těšit, že v téhle kapitole se nám tyhle dva potkají a schválně mě zajímá, jestli si myslíte, že to bude krásné setkání, drsné setkání, neutrální setkání. Jak se ti dva vlastně k sobě budou stavět? Pojďme na to. Noční nádraží připomínalo hororové scény. Mimo hlavní aulu, kde bylo živo pořád, ubývalo cestujících, jak se Ryan vzdaloval na kolejiště, odkud měl pokračovat přes noc přibližně 7 hodin na druhou stranu země do hor. Potemnělé podchody, pach moči bezdomovců a stále agresivnější styl grafity doprovázejné jenom bludičkami na místo oslnivých světel v něm vyvolávali tíseň. Už se těšil, jak se objeví na povrchu u správného vlaku. Poloprázdný starý vlak s oddělenými kupé nabídl poměrně pohodlnou velkou sedačku. Usadil se k oknu a aby si zajistil soukromí, zamkl dveře, takže se dovnitř dostane jenom průvočí se speciální kličkou na otevírání zamčených kupé kvůli neplatičům. To však nebyl Ryanův případ. Měl koupený lístek online a jeho kopii připravenou v telefonu. A brzy dostal příležitost její průvočímu ukázat. Nechtěl nezvané hosty a být celou cestu ostražitý, aby mu někdo neukradl batoh s drahým laptopem, penězi a největší ceností ze všech knize o archandělích pomatce. Proto opět zamkl. Cvakání kovových kol o kolejnice svou monotónností uspávalo. Ryan si uvědomil, že mu padají víčka až příliš pozdě, aby s tím mohl něco dělat. Probudil se až nad ránem. Vlak jel viditelně pomalu. Vlastně to vypadalo, že brzdí. Konečná, vystupovat, hlásil průvočí v uličce. Ryan se rozhlédl okolo sebe. Své věci měl u sebe, byl v kupé sám. Cvakla klika a otevřeli se dveře. Tak pane, jsme tady, vystupovat, řekl starší muž v uniformě a aniž by cestujícímu věnoval další pozornost, vydal se za dalšími spáči. Vystupovalo tady celkem sedm lidí, Šest z nich byli cestovatelé, vášní vyhoralové s profi vybavením, kteří se chystali na zdolání místních hor. Jen Ryan působil nepatřičně ve svém plášti s moderním batohem a městskými teniskami. Tak a kam teď? Ptal se sám sebe, když pochopil, že nádraží má dvě koleje, které tady končí a výhybku, aby se mohly vlaky otáčet. Za nádražní budovou byly vidět stavby malého města. Kde tady však má hledat kartáře, Ženu vědoucí všechno a laskavost to netušil. Prosím o znamení, kam jít, řekl polohlasně, když zamířil směrem k budovám uskupených ve tvaru písmene U, což by mohli považovat za malé náměstí. Budovy byly starší, ale opravené. Celkově měl pocit, že se o městečko někdo dobře stará a že mu málo zájmu zvenčí dělá dobře. Prosím, borůvkový koláč a něco k pití. Objednal si, když vstoupil do fantasticky vonícího pekařství plného dobrot. Jistě máme domácí limonádu, udělám vám ji. Uculila se na něj na nejvýš 16 letá slečna, která se Kristiancenovi okamžitě zalíbila. Už v hlavě viděl, jak ji udělá ozdravné představení a hned potom ji svede. Viděl se, jak hladí její hebkou kůži a prstý zajíždí do hustých, světlých vlasů. Možná by to bylo její poprvé a on by chtěl, aby se jí to líbilo. Ta by o tebe nestála. Ozval se hlas za ním. Co, cože? Otočil se zaskočený otázkou. Co prosím? Říkám ti, že by o tebe nestála. Řekla starší žena s bílými vlasy. Její vlak jezdí po druhé koleji, jestli mi rozumíš. Co prosím? Zaraženě na ní zíral Ryan. Dej si koláč, tu domácí limonádu a pojď za mnou ven, řekla mu, když vzala několik prázdných přepravek do ruky a vyšla ven. Takže znamení? Ptal se sám sebe Ryan po hodně divné konverzaci s bělovlasou dámou. Tady to je, podala limonádu a koláč obsluhující slečna. Ryan zaplatil, přitom od ní nemohl odtrhnout oči. Udivovalo, udivovalo ho, jak může někdo vědět, že je na holky a že oni měl vůbec zájem. Vyšel ven, kde seděla na lavičce ona podivná žena. Sedl si vedle ní a přitom cítil, že je nervózní. Hledáš kartáře, protože zmizeli tvoji archandělé. Řekla přísně, přitom jako by o nic nešlo. Jak to víte, zarazilo ho. Protože sem dodávám koláče už hodně dlouho na to, abych to věděla. Zasmála se. A ten tvůj lačný pohled, kdyby to šlo, svým vzrušením bys ji snědl. Já se ptal na ty archanděly, ne na ni. Zarazil se Ryan. Ale díky za vysvětlení. Na kluka z ulice si vedeš docela dobře. Prohlédla si její žena. Si hluboce a přitom krásně poznamenaný svou bolestí. To ti dalo tu houževnatost a zároveň absolutní touhu po kontrole všeho a všech. Něco za něco. Myslím, že bych měl odejít. Vypadlo z Ryana. Tahle konverzace začíná být horší a divnější, než bych chtěl. Rozumím tě, řekla žena a položila mu ruku na stehno. Nevždycky je to, co hledáš takové, jaké si to představuješ. Řeknu ti jednu poslední věc, ty se pak rozhodneš, jestli pojedeš domů do svého velkého sálu z obrazy, nebo budeš pokračovat. To, co tě čeká, je mnohem horší, než cokoliv, co si prožil doteď. Na konci však najdeš odpověď. Půjdeš dál, nebo se vrátíš. Ryan se postavil. Ve svém plášti zalovil pro karty s čísly. Na zem položil kartu jedna a dva. Postavil se do karty jedna. Nadechl se a dlouze vydechl. Cítil strach. Hrozný strach. Postavil se do karty 2. Okamžitě jej začala bolet hlava. Tlačit, že by mohla prasknout. Kdykoliv jsem byl ve fakt špatné situaci, když bylo fakt hodně zlé, řekl, když Skaret odstoupil a vložil je zpět do svého pláště. Řekl jsem si, že nic horšího než smrt mě v tomhle pekle nečeká. Díky tomu jsem šel dál a jsem až tady. Takže? zeptala se žena. Ehm, du. Odpověděl po chvíli. Výborně. Zasmála se a vstala z lavičky. Jsem mnemosiné. Žena, která si pamatuje všechno a zavedu tě za kartářem a jeho největší laskavostí. Co byste si vybrali vy, kdybyste dostali od tom takovouhle otázku, takovouhle nabídku? Že to bude ještě horší, ale pak to bude dávat smysl. A nebo se prostě vrátit a nechat to plavat. Ryan byl napjatý. Od chvíle, kdy vystoupil z vlaku, měl pocit, že se musel probudit v úplně jiném světě. Nebylo ani trochu možné, aby tohle byla pravda. Nemusine, co je to zajméno? napadalo jej. Kráčeli do kopce už nejméně 40 minut směrem k hustému smíšenému lesu. Žena od chvíle, kdy vyrazili, promluvila poprvé až když vyšplahali na horizont. Víš, chlapče, začala rozvážně, to, co tě čeká, je to nejhorší a nejlepší ve tvém životě. Vím to, protože jsem to viděla už moc krát. Kartář není člověk. Seč mu lidskou podobu. Je to bytost. Prastará bytost která i když vyřešila svůj problém, náladu mu to nezlepšilo. Proč tedy mluvíte o jeho laskavosti? Zarazilo Ryana. Protože ti doporučuju, abys na tu jeho laskavost nedělal oči, jako na tu dívku tam dole, ukázala na malé městečku v horách. Hodně by si to tím stížil. Aha, dobře, hlesl Ryan. Tak pojď, už tam budeme. Změnila tón hlasům nemosiné. Za horizontem zahlédl nově postavený dřevěný dům s nízkým plotem částečně schovaný pod větvemi lesa. To je nádherné místo. Vypustil z ústrajen. Víte, žil jsem celý život jenom ve městě, nic jiného neznám. V se tiše zasmála. Vstoupili dovnitř. Nejdříve je čekala velká předsíň, která nabízela prostor na odložení šatů a bot. Vstoupili dál dveřmi s nádhernou pestrou vitráží. Otevřel se před nimi velký prostor s odhalenými krovy, kde byla dohromady kuchyně, obývací pokoj a prosklená terasa s francouzskými okny. Na stěně bylo několik dveří, nejspíše do pokojů, koupelny a bůhvy kam ještě. To je úžasné, nadchl prostor Rajena. Už jste tady? zavolal jemný ženský hlas ze zahrady. Do dveří vstoupila jemná, štíhlá žena přibližně v Ryanově věku. Měla světlé vlnité vlasy a nádherný úsměv. Ryan se na ní zasněně a touživně díval co so dva vteřinu, když dostal ránu loktem do žeber od mnemosiné. Hned pochopil, co tím chce říct a sklopil zrak. Glis, tady nám ho vedu, řekla mnemosiné, lehce nespokojeně. Ryan, to je Glis, Glis, to je Ryan, tak jsem, tak to je ten, o, čem, o kom jsme ti říkali. Ahoj, Rajene, zasmála se Glis spokojeně. Vítej u nás na konci světa, už na tebe čekáme. Čekáte na mě? zarazilo její. Čekáme, dodala mne ne. Aktuálně není na tomto světě moc těch, kdo by něco zmohli s tím, co se stalo. že vy víte o zmizelých archandělích něco víc. Hned začal s hromadou připravených otázek. Klid! Mávla rukou nemociné. Ne. Teď si odlož věci, sedni si na chvilku. Nejsi ve městě, to je pryč, daleko za tebou, teď si v lese. Tady mají věci svůj čas, ano? Dobře, souhlasil po chvíli. Schodil ze sebe batok s věcmi. Odložil jej ke zdi v předsíni a nesměle vstoupil dovnitř velkého prostoru. Sedni si někam ke stolu. Donesu něco na jídlo a pití, řekla Glis, Glis když la, když ladně přeskočila k velkému kuchyňskému pultu. Máme tady domácí malinový syrup na osvěžení ideální. A ráno stihlám nemusí neupéct koláč navíc. Navíc? zarazilo Rajena. Kdo si myslíš, že dodává koláče do toho pekařství dole? Zasmála se Glis. Rajen se cítil nekomfortně. Měl pocit, že zasáhl do nějakého jiného světa, který mu vůbec nenáleží, který vůbec není pro něj a je tady úplně špatně. V tu chvíli zalitoval, že nezůstal ve městě a nesnažil se na odpovědi přijít sám. Bylo vlasá, že na to na něm poznala a nic s tím nehodlala dělat. Kde je kartář? Zeptal se, aby nestála řeč. Všeho do času. Mávla rukou nemusí Jo. Hlesil už zcela uzavřený Ryan. Malinová šťáva bylo to nejlepší, co kdy pil. Koláč byl stejně dobrý jako dole pod kopcem v pekárně. Čerstvý vzduch a krása prostoru by její naplnili optimismem, kdyby neměl onen neodbitný pocit, že je na špatném místě a ve špatný čas. Trochu pomohlo, když ho klis, na kterou se vědomě snažila ani nepodívat, vzala ven na zahradu, aby mu ukázala bylinky, zeleninu a malé jezírko, které si tu vybudovali na zásobování pitnou vodou a zalévání. Co tady celé dny děláte? Pečete koláče a staráte se o zahradu? Ptal se Ryan po detailní prohlídce zahrady. Je to celé ještě trochu jinak, ale to ti povypráví ve správný čas v Teď si užívej, že si někde jinde a je to dobře. Hm? Odpověděla vyhýbavě Glis. Jo. Opět hlesl zklamaně Ryan do rytmu šumu lesa. Až do oběda seděl na lavičce u jezírka. Sledovala hladinu vody, jak ji neustále čeří pár ryb, plujících pod hladinou. Podle telefonu neměl žádný signál a protože neviděl žádnou elektroniku jako počítač nebo jiný telefon, vzdal snahu vytáhnout svůj laptop a třeba kontrolovat maily nebo se něco nového učit. O kartáři nepadlo slovo ani během oběda. Domácí špenát s bramborami a kozím sírem. Tak lahodné jídlo ještě nikdy nejedl. Působilo to, jako by to vařil nejlepší kuchař na světě. Přitom mnemo se neuvaření a servirování vypadala, že tomu ani nevinuje nějak zvlášť pozornosti. Mám s něčím pomoct? Zeptal se, když překonal vlnu znechucení z podivného pocitu, který v sobě nesl. Ne, vůbec ne. Nedovolila mu mnemosi ne. Gdy si třeba projít do lesa, je tam hezká jelení stezka ke studánce. Jelení stezka ke studánce. Zopakoval pro sebe na pokraji rezignace Ryan. Myslíte, že bych mohl být ještě víc k ničemu než teď? Zvedl se ze židle a bez dalších slop si šel pro boty a ven z domu. Obešel dřevěnou stavbu, našel stezku a vydal se po ní do lesa. Není to přeci jenom dost? Ptala se glizm nemoc jiné. Víš, není to na něj už moc tvrdé, říkala si, že to neměl zrovna lehké. Teď má velké trápení a my ho tady tak ničíme. Jestli máme pomoci jemu a on nám, tak ho potřebujeme dostat do správné hladiny řekla po chvíli klidně nemocinné, když sledovala glis, jak jde umít nádobí. Musí se dostat do své úrovně vzdoru, vzteku a tím hlubšího strachu. Potom se dostane pěkně hluboko do sebe, kde leží skutečné odpovědi. Jak dlouho to u něj může trvat? Zajímalo Glis. Je docela silný, zamyslela jsem nemusiné. Ale pořád je to jenom člověk, takže to bude méně než tři tisíce let a dříve než zítra. Glis vyprskla smíchy. No co? Překvapilo nemusiné. Já jsem zvyklá si počkat. Půjdeš se najíst? Zavolala nahlas Glis. Na místo odezvy se otevřely jedny ze dveří. Vystoupil z nich muž se slunečními brýlemi dominující ostře řezané tváři, obrostlé nepříliš dobře zastříženými vousy a rámované tmavými vlasy. Při cestě ke stolu objal Glis. Pohladil jí po vlasech a políbil na tvář. Děkuju, řekl tiše, když dostal svou porci skvělého jídla. Jde to dobře, i když říct tahle slova o tomto přístupu je až hrozné, řekla Glis. Už je uzavřený a zamlklý. Mnemosiné se podívala na kartáře. On zase na ní. Jeden pohled stačil, aby si vyměnili informace. Dobře, řekl zamišleně. Teď si v lese bude hrát s těmi svými čísly a rolemi. Nic nového se nedozví, takže ho to ještě víc srazí. Až začne být agresivní, nastane správný čas. Až se vrátí, Očekávejte letargii hraničící s nervovým zhroucením. Vůbec neumí žít v přírodě a neumí být skutečně sám. Kartář ve své plné síle, jak ho známe, zase by někoho chtěl dostat někam hodně hluboko, aby z něho vydoloval to, co tam skutečně je. Stejný jako vždy. Další den, po noci téměř bez spánku, začalo pršet. Sotva se začal Ryan pracně hrabat z postele v malém pokoji, který dostal na spaní, zaslechl, jak těžké velké kapky začaly být o střechu. Dům, který se ještě včera zdál být tak nádherný, byl dnes jako vězení. A co hůř, nemohl se ani vrátit zpět do města, protože vlak pojede až za šest dní. Chytil jsem se do pasti vlastního přežití, pomyslel si. A přitom právě tohle je něco, v čem vynikám. Přežít. Mnemo si nejenom utrousila poznámku, že takový déšť může trvat klidně dva, nebo i tři dny. Glis byla najednou zvláštně odtažitá a většinu času vůbec ve společném prostoru nebyla. Ryan začínal cítit absolutní beznaděj. Začal pochybovat i o tom, že jim nemusí ne tak chytrá. Měl dojem, že někde za dveřmi bude počítač s internetem a všechno si o něm našli. Když tak pozoruju toho Ryana, říkám si, kam vlastně směřuje náš život? Povzdechla Siglis, ležící v posteli s pohledem upřeným na záda kartáře, jak se díval z okna. Mlčel. Já vím, teď zrovna je co řešit, protože se nám tu před měsícem prohnala ta žena s tím čarodějem. Jak se jmenovali? Vzpomenu si. Lisbeth a... Ari, ano. A teď zrovna se ve vesmíru děje něco podivného, čemu se jenom těžko rozumí, ale i tak. Víš, že na tebe neumí být přísný jako dřív, řekl jí zamyšleně. Nechci na tebe tlačit, řekla a natáhla k němu ruku, aby se jej dotkla. Jenom si říkám, že by třeba dítě mohlo být další krok ku předu. Přece jenom jsem žena, jsem tu docela dost sama, svou velkou úlohu vůči tobě jsem měla a... A co dál? Snad chápeš, co tady blábolím. Glyz, nejsem člověk, začal s těžkým vydechnutím. Pro mě platí jiné zákony a pravidla než pro tebe. A ty zákony a pravidla říkají, že nemůžu mít děti. Je to mimo mé pravomoci. Navíc by tím hrozilo dost velké nebezpečí pro tebe a to nechci. Glyz pokývala hlavou. Snažila se skryt slzy odvrácením hlavy na druhou stranu. Uděláme s tím naším vztahem něco, posuneme se někam dál. Ptala se už naléhavěji, aby si i ona dozvěděla něco nového, než jenom to tež dokola. Glis, ty víš, že je to složité, řekl jí chladně. Složité jsou řeči, které vedete z mnemusiné, tomu opravdu nerozumím. Nevím však, co je špatného na tom, že bys měl dítě. Máš fyzickou formu člověka a všechno funguje, jak má, tak co by se mohlo stát? Naše dítě by mohlo být proklaté, odpověděl jí po chvíli. A nejsi zrovna ty, kdo říká, že prokletí je požehnání a obráceně? položila těžkou otázkou Glis. Tohle je jiné, tohle je hodně jiné, řekl kartář, když už sotva udržel svůj klid. Představ si, že existuje vesmírný řád, který i já musím respektovat. A ten nám říká, že já nemůžu mít vlastní potomky, protože jsem jedinečný a obdarovaný schopnostmi, které nemá nikdo dědit, protože zrovna moje schopnosti se neprůměrují, jako je tomu u evoluce člověka u mě se násobí. Takže si představ mě třeba třikrát, čtyřikrát silnější dítě. Co s tím budeš asi tak dělat? A co hůř? Když tohle pravidlo poruším a zjistím, zajistím, aby naše dítě se narodilo zdravé, budou proti němu stát mocnosti světu. Udělají vše proto, aby se nemohlo rozvinout, nehledě na to, co chci já nebo ty. Z toho jsem smutná, řekla Klis. Chápu Rajena, je taky smutný, prázdný a opuštěný. Chci s tebou být, protože i přesto, jak příšerný umíš být, tě miluju. Jenom je hodně těžké se učit ten život tady nějak s vámi v klidu ustát. Zvedla se z postele, pohladila kartáře po rameni a odešla z pokoje rovnou do koupelny. Ryan mezi tím zvolil jinou strategii. Seděl blízko kuchyně, kde zrovna mnemosi nevařila, pekla a chystala skvěle vonící dobroty začal popisovat své myšlenky nahlas. Mluvit a mluvit, aby se tady z toho nezbláznil. Je to hezký dům, líbí se mi ten prostor, kdo asi tak mohl postavit, ptal se sám sebe nahlas. Nejspíš vy a kartář, protože umíte skvělá kouzla. Nebo jste nějak přiměli druhé lidi, aby to tu pro vás udělali. A to dřevo vypadá velmi kvalitně. Nedávno jsem si opravoval noční stolek. Dělal jsem ho z takové staré bedny, ve které se vozí zboží na lodích. Měla tam ještě nálepku, Vyrobili ji před 35 lety a vozili v ní tuňáka. Tehdy se ještě používali kvalitní materiály a navíc taková bedna musí vydržet na moři, takže to už je opravdu něco. Přebrousilo se mi a ukázalo se, že to byl dub. Vyhřela byste tomu? Nikdo si dal tu práci a vyráběl dubové bedny na přepravu konzerv tuňáka po celém světě. Když jsem tu bednu přelakoval, vypadala jako nová. To by se vám líbilo. Teď na ní mám lampičku a budík. Ložnice je malá, ale pro mě to stačí a dámské návštěvy si ještě nikdy nestěžovaly, takže proč ne? Hm, co to asi tak vaříte? Voní to jako čerstvé hranolky. Když jsem žil na ulici, byla to lahůdka, kterou jsem si mohl dopřát jenom jednou za čas. Před supermarketem jsem žebral odrobné a pečlivě jsem si je třídil. Dalo se vydělat docela slušně, akorát jsem si musel dávat pozor na policajty. Ty by mě nejraději strčili do domova a to je místo, kam rozhodně nechcete. Byly to hrozné časy. Pořád zima, pořád hlad, pořád strach, pořád bolesti. Musel jsem jíst hrozně nekvalitní potraviny, často skažené. Nemohl jsem se dočkat, až mi bude 18 a budu moct oficiálně žít sám za sebe, nehledě na to, co si myslí systém, že bych měl dělat. Měl jsem už dlouho vyhlednutý byt, který jsem si chtěl opravit. Přesvědčil jsem majitele, aby mi ho pronajal zdarma. Řekl, když, že když z té ruiny udělám něco, kde se dá žít, tak je tam klidně jsem. Hodně jsem se na tom nadřel, ale bylo to moje. Moje střecha nad hlavou. Dneska je to tam k nepoznání. Natáhl jsem si tam novou vodu, novou elektriku, postavil si všechen nábytek. Když jsem tolik let bezdomovec, tak jsem zjistil, že lidé vyhazují hromadu věcí, které fungují a jsou skvělé. Hlavně velké stavební firmy. Myslíte si, že jsem musel zaplatit za kabely na elektřinu a trubky na vodu? <laughs> Ani náhodou. Všechno jsem si prostě vzal z odpadu a použil. Jako bezdomovec máte taky spoustu času pozorovat druhé, jak něco dělají. Hodiny a hodiny jsem se díval na řemeslníky, jak zapojují elektriku, vodu a plyn, jak pracují s nářadím a materiálem. Všechno jsem se naučil pouhým pozorováním. Vlastně vůni hranolek nesnáším. Připomíná mi, při, odkud jsem přišel a co všechno jsem už ztratil. Neměl jsem je dobrých sedm, možná osm let. V restauracích se jim vyhýbám, dokážou mi úplně zkazit celý oběd. Ostatním umím pomoct s čímkoliv, dokonce i sobě umím hodně pomoct. Ale tohle, tohle, jsem vědomě nezměnil. A víte proč? Protože si to chci pamatovat. Nestydím se za svou minulost. Za to, jak jsem, se, jak jsem spal pod, nomina, pod, novinami a klepali se mi z, zuby zimou. Nestydím se za to, že jsem, cítil, že jsem se cítil šťastný, když jsem někde na ulici objevil čistý kontejner. Takový ten nový, do kterého jsem mohl pár nocí chodit spát, než ho lidi zaplnili odpadky. Dobře, řekla mnemosiné ve snaze zadržet vztek a smích dohromady. Ten tvůj příšorný dar mluvení by otrávil i nejtrpělivější bytost na světě. Ne, nemociné, to vaše nekonečné mlčení a hravá plitkost by jednoho dne někoho dohnali šílenství, řekl pevným tónem Ryan. Vidím na vás, že utrpení znáte, ale neprožila jste ho. Nikdy jste netrpěla tolik, abyste uvnitř sebe. uvnitř sebe. abyste se uvnitř sebe uměla zatvrdit tak, že překousnete cokoliv. Ale já to chápu. Vy jste totiž skutečně nebeská bytost tady na zemi. Tady mě překvapuje, že někdo se schopnostmi, jako máte vy, vaří oběd a dělá fantastické koláče. Nech to na mě, ozval se mužský hlas po pravici Rajena. Mnemusiné zakroutila hlavou a dál krájela zeleninu. Ty budeš kartář, vyskočil na nohy Rajen. A ty budeš pěkná otrava, řekl znechuceně muž se slunečními brýlemi na nose. Pojď sem. Ryan okamžitě kartáře nasledoval do jednoho z jeho pokojů. Bylo v něm jenom malé okno, dvě židle a malý stolek. Tak rád vás poznávám, mám tolik otázek, vychrl rajen. Zajímavě, zajímavé, odvěděl kartář přísně. To, co zajímá tebe, nezajímá mě. Jak je to tedy někdy relativní, že? Cože? Zarazilo Ryana. Kartář mezitím zamíchal své karty se zlatými oprýskanými obrázky na rubu. Přitlašil si brýle očím a hned na to se celým pokojem prohnala oslepující bílá záře. Tak co, otrávil by Ryan i vás, tedy tím svým nekonečným mluvením. jenom abych vám to přiblížil, tak to byly dvě plné stránky knižní textu jeho rozmluvy k nemusiné, aby ji aktivoval. A uvažoval jsem původně o tom, že bych to napsal delší, ale říkal jsem si, že by vám tako čtenářům mohlo bohatě stačit. <laughs> že to mohlo, možná otrávilo už i vás. Pojďme se podívat, co provede kartář s Ryanem. Kde to jsme? Co je tohle za místo? Divil se Ryan, rozhlížející se kolem dokola ve zmatení, že ještě teď byl v pokoji chaty u lesa a najednou v nějakém zatuchlém kostele. Ty si myslíš, že si prožil velké utrpení. Že si zažil něco strašného, řekl kartář s balíčkem v ruce. Tak ti teď ukážu, co je to skutečné utrpení. Počkej, ale na tohle se ptáte, nechci, zarazil se Ryan. Jenom si myslíš, že se na to nechceš ptát, řekl vážně kartář. V tom se ozval hluk a objevila se světla. Do potemnělého zatuhlého kostela vstoupilo nejméně 30 lidí s loučemi. V jejich čele kráčel vysoký, vážně vypadající muž okolo padesátky. Za ním vlekli světlovlasou mladou ženu. Co to je? Co se bude dít? Stál zaražený Ryan, který tušil, že to, co přijde, se mu nebude líbit. Utrpení. Hrubozrné, nesmyslné, egoistické. Dodal kartář, když sledovali, jak mladou ženu násilím položili na kamenný oltář pod křížem s Kristem. Ta žena se provinila proti Bohu! Křičel onen vysoký muž, nejspíše místní duchovní. Svým tělem sváděla syny Kristovi zce boží čistoty a za to bude potrestána. Rozuměji, normální muže, kteří po ní toužili, dodal kartáře Ryanovi. Já se nechci dívat, Zdusil výkřik Ryan, když viděl, jak křičící muž vytáhl ze svého roucha dlouhou dýku. Budeme to opakovat tolikrát dokud se dívat nebudeš. Musíš to prožít, řekl přísně kartář. Jsi odsouzená bohem k zatracení, vykřikl a zabodl krásné dívce dýku prudce do břicha. Vykřikla bolestí, ale nemohla se schoulit, jako by to bylo tělu přirozené. Drželi ji silní muži za nohy a ruce, takže prudké krvácení potřísnilo celé její prosté šaty, až se začala lepkavá tekutina valit po kameném stolci. Brzy jí došly síly a ona zůstala nehybně ležet. Tohle je vítězství Boha nad prostopášností a zhýralostí člověka. Nechť vždy vítězí čistota a sebezapření. To je debil, vykřikl zdrcený Ryan. Neslyší tě, řekl kartář klidně. Tohle je vytažená vzpomínka několik prožitek k nápravě. Vždyť je to úplná blbost, jak ji mohl zabít pro takovou blbost, zuřil Ryan. To je nejlepší, Teprve přijde, řekl kartář a pr luskl prsty. Scéna se změnila na malý, potemnělý pokoj ozářený jenom jednou svící. Onen duchovní, tolik bojující za čistotu a sebezapření, tady seděl na židli. Na klíně mu seděl malý chlapec, kterého hladil ve vlasech. Víš, že Bůh to takto chce? Že ano, ptal se farář chlapce. Jinak by pro tebe přišel ďábel, a smažil by tě v pekle na věky. No to si děláš srandu, vykřikl zděšený Ryan. Já ho zabiju. Chtěl popadnout židli, aby faráře praštil po hlavě. Ruka mu však prošla skrz opěrku. Jsme ve vzpomínce, tady nic nenaděláš, řekl klidně kartář. A tady pan duchovník byl velice ctěný a dokonce má dodnes socho. Uvažovali také o kanonizaci. Oni z toho zvířete chtěli udělat svatého? Nechápal Ryan. To už jsou lidé, řekl klidně kartář, míchající své karty. Zablesklo se prudké, bílé světlo. A teď jsme zase kde? Zajímalo Ryana, přestože mu to okamžitě došlo. Jedna z mnoha středověkých bitev, odpověděl kartář, když pozorovali, jak se na sebe hrnou dvě armády po zuby ozbrojených mužů. V tu chvíli, jako by se zastavil čas. Podobně digitálnímu efektu z filmu se přiblížil jeden z mužů v první linii. Za ním se ukázala žena a dvě děti, o které pečoval na malé farmě u lesa. Přišli vojáci a odvlekli jej. V tom se přiblížil muž z protistrany, za nímž se odehrával příběh a učí děti číst a psát. I jeho odvlekli do armády. Boj se opět rozběhl. Tito dva muži se střetli. Jeden probodl mečem druhého. Raněný z posledních sil máchl sekerou a trefil protivníka do krku. Oba se skáceli k zemi. Za chvíli vedle sebe vykrváceli. Taková blbost, taková zbytečná ztráta! Řval v steky bez sebe Ryan. Vždyť, vždyť, komu tím prospějou? A to nevíš, že rodina toho prvního sedláka zemře hlady. S chodou okolností tato bitva přinesla 8 tisíc podobně zbytečných konců života a z toho se jenom 3 tisíce odehrály tady. Dalších 5 tisíc přibližně umře důsledkem toho, co tady vidíme, dodal kartář. Pojďme se tam podívat. Ne, už prosím ne, že doněl Ryan, já, já, už nemůžu. Jsi to ty sám, kdo má pocit, že v životě hrozně trpí. Pokračoval nesmlouvavě kartář, když je přenesl do vesnice, kde to vypadalo jako na hřbitově. Měl bys utrpení poznat do hloubky, abys věděl, o čem, že to mluvíš a s čím se potýkáš. A tohle je zase co? Proč tady ty lidi leží na ulici? Proč jim nikdo nepomůže? Nechápal bledý Ryan. Morové ráne, odpověděl kartář. Tady jsou v karanténě, aby nenakazili další vesnice. Kdokoliv chce utéct, zastřelí ho. Musí si poradit bez zásob, bez pomoci sami. Jo, ale, ale nemají co jíst? Ne, zarazilo Ryana. Vždycky se něco najde, řekl kartář, když ustoupil, aby Ryan viděl malý oheň, na kterém plačící muž pekl maso. Ne, vykřikla Ryan, ne, neříkej to nahlas, ne, ne, ne. Prosila ho, aby to udělal, řekl klidně kartář. Budu zvracet, řekl Ryan. Může být ještě něco horšího? Kartář pokýval hlavou na souhlas. Vždycky může být něco horšího, řekl sám pro sebe. Můžeme už přestat, prosil Ryan. Uznávám, že o utrpení nic nevím. Vážně. Kartář je přenesl do prostřed lesa, kde stál u stromu na konci stezičky malý meč zarytý do země. To ještě není ono, řekl kartář. Ty si prožil utrpení a ne zrovna malé. Jen se z toho musíš naučit tu největší lekci. Už ti někdy někdo řekl, že jsi hrozně necitlivý? Zeptal se Ryan v očekávání dalších hrůz. Kartář se upřímně zasmál. Sledují příběh toho muže, řekl kartář, když se před nimi rozehrálo představení. Zavázal se vyššímu principu, přišel o milovanou ženu, nejlepší přátele a zůstal prakticky sám. Litoval se, uzavřel se. Potom však stejně zaslechl volání svého srdce a vydal se na pouť. Pochopil, že musí naplnit své předsevzetí, jinak by nic z toho, co se stalo, nedávalo smysl. Smrt jeho milované by byla k ničemu. Smrt jeho přátel by byla ztracená v proudu událostí. Tím, že dokončil svůj úkol, naplnil podstatu všeho. Počkej, zrazil se rajen. Chceš mi tím říct, že utrpení je dobře, že je to vlastně dobrá věc. Co myslíš, Zeptal se na místo odpovědi kartář. No, zarazil se rajen. Já v tom slyším, že utrpení, které se stalo třeba mně, je vlastně cesta. Je to, je to motivace něco takového, jak pokračovat dál? Ne úplně přesně, míříš však více méně správně, řekl kartář. Hm, zamyslel se Ryan. Takže když matka odešla a já zůstal na ulici, bylo to proto, abych se dostal až sem? Moc se díváš na filmy, odpověděl kartář. Opět však více méně správně. Ozvalo se míchání karet. Kartář jedno vytáhl a kývl na souhlas. Jsi připravený udělat něco ty pro mě, řekl, ale sem se prohnalo jasné, oslepující světlo. Co to bude? Zajímalo Rajena, když se objevili v malé kavárně se zahrádkou a výhledem na Eiffelovu věž. Budete si přát? zeptala se krásná bruneta s lesklými vlasy a přilehavou blůzkou zvýrazňující její pevná prsa. A zaváhal malé espresso s mlékem a croissant s máslem. Děkuji. Jistě hned to bude. Usmála se na něj a přísahal by, že na něj i mrkla. Kde nám může být? Ptala se sám sebe Ryan očima hledé kartáře. Tady to máte, řekla brunetka se skvěle vonící kávou a čerstvým pečivem. To byla tedy rychlost, usmál se potěšený Ryan. Kdybyste cokoliv potřeboval, jsem tu. Hned si vše byl rukou psaného vzkazu pod šálkem s kávou. Už se viděl, jak krásnou francouzku svede. Tahle by rozhodně stála za to. Usrkl si kávy a zakousil se do nejlepšího krosanu, který kdy v životě měl. Není ti divné, že piješ kávu? Zeptala se kartář, stojící opřený o zeď na zahrádce. No jo, zarazil se Ryan. Proč piju kávu, když ji nikdy nepiju? To je na podvědomí to nejlepší, zasmál se kartář. Neexistují tedy domněnky, pravidla a zvyky. Nikdo tě nemůže soudit za to, že ve snu něco dělá jinak, než bys udělal běžně. Dopí to a jdeme. A co ta bruneta? Nechtěl se nechat odbít Ryan. Neexistuje, řekl opět svým typicky chladným tónem kartář. Zamíchal karty a zalelo je prudké světlo. Udělal to i tobě? Ptal se Ryan Gliss, když se po návratu z neznámých světů konečně sedl na skutečnou židli u stolu v domě na kraji lesa. Jako co? nechápala žena. No všechna ta smrt a utrpení, všechna ta nesmyslně prolitá krev, ten hnus, aby z něco pochopila? dodal, když se snažil rozdýchat, co všechno zažil. Každý zažijeme asi něco jiného, řekla neutrálně. Já jsem byla jeho klientka, mě pomáhal za peníze jako neznámému člověku. Pořád vidím tu ženu na oltáři. Brr. Ošel se při vzpomínce Ryan. Potom si viděl jenom špičku ledovce toho, co všechno viděl on. Řekla mnemosiné, vracející se s košem bylinek ze zahrady. Věříte mi, že mi to stačilo? Zeptala se pokorně. Vím, že ti to nestačilo. Řekla mrazivě, šedovlasá žena. Aha, hlasl Ryan. Nedivím se, proč je takový cynik, proč je tak neosobní, mrazivý a odtažitý. To si potom ale vůbec nic nepochopil, řekla mnemosiné, a zakroutila hlavou. Heleďte se, už točilo Rajanovi. Já chápu, že jste hrozně chytrá, znalá a máte svět v malíku, ale můžete mi sakra vysvětlit, proč se ke mně chováte tak hrozně. Když jste mě tady nechtěli, tak jste mě sem neměli posílat. Hm? Když vám tak vadím, tak mě vyhoďte ven, já si fakt poradím. Glis se na ně dívala. Snažila se upoutat jeho pozornost, aby toho nechal, ale marně. Já si budu, jaká chci. Otočila se na něj, nemusí se zadržovaným stekem. Však o to vás žádám, řekl Ryan, když vstal od stolu, aby se naproti ní postavil. Buďte a vyrazte mě odtud. Může to pro nás všechny skončit teď hned a bude klid. Nemocine jej pevně chytila za rameno. Zablesklo se jí modře v očích. Ryan před sebou živě viděl desítky, stovky a nakonec tisíce nejrůznějších scén utrpení lidí a celých světů. Chápal, že trpí i bytosti mimo planetu Zemi, i když mu bylo i když mu nebylo jasné, jak to může vědět. Cítil, jak se do jeho srdce vtírá chlad a beznaděj. Byly to však zcela nové pocity, které neznali, jako by nebyly jeho. Aniž by tušil, co dělá, vytáhl z kapsy svého pláště kartu s číslem 1 a položil ji na hruď mnemosiné. V tu chvíli se začaly obrazy vytrácet. Jeho vlastním pocitem neporozumění situaci, osamocenost a prázdnota se výrazně zesílil. Mnemosiné se zhluboka nadechla a Rajena odstrčila od sebe. Co si to udělal? Ptala se překvapená. Jak si tou kartou prostě mohl vnést své pocity do mě? Protože jsem té kartě propůjčil sám sebe a přiložením na vás jste dostala roli mě, takže jste vnímala a cítila, co vnímám a cítím já. Vyslovil sám překvapený Ryan. Nemusíme se tvářila takže mu chce vynadat, že mu chce vysvětlit, že takhle se k ní chovat nebude. Nevyslovila však nic z toho, co se v ní odehrávalo. Jenom se otočila a odešla ven na zahrádku. Gliss bezprostředně po celé scéně odběhla do pokoje kartáře. Zavřela za sebou dveře a nastalo ticho. No, podívejme se. Rain se může i bránit. Má k tomu novou dovednost. Po chvíli se ozvalo cvaknutí kliky dveří. Ryan odešel se všemi svými věcmi z domu směrem dolů do malého města. Připravený se zaplatit pokojík v malém penzionu, aby si v klidu počkal na svůj vlak s připojením na internet. Musím najít jinou cestu, opakoval si. Tedy ta parta chytrých spasitelů mi nepomůže. Musím se opět postarat sám. Dlouhá utrmácená cesta vedla k jeho dobru, pro tentokrát z kopce dolů, takže se nemusel zrovna moc namáhat a brzy zahlédl stavby. Po cestě si ještě rozmyslel, že nejdříve zajde na nádraží a pokusí se zjistit, jestli by pomocí přestupu mohl nějakým způsobem doputovat zpět třeba v delším čase, přesto však dříve než za čtyři dny, kdy má jet přímý vlak. Ukázalo se, že tu jedna možnost je. Bude cestovat skoro 17 hodin, ale půjde to. Nejdřív pojede vlakem, který zastavuje snad úplně všude. Ten jej za dvě hodiny doveze do okresního města, odtud pojede za dvě hodiny další vlak. Tentokrát už je rychlík na druhou stranu, než by potřeboval, ale i tak pořád lepší než nic. Doveze její na protější pobřeží do druhého největšího města v zemi a odtud nočním spojem dojede až domů. Cena jízdenky je skoro dvakrát tak drahá, než přímý spoj. Je však stále levnější než placení ubytování, stravy a dalších výdajů spojených s nudným čekáním na vlak v malém horském městečku. Tak co? Absolvujete tu šílenou cestu? zeptala se starší sympatická žena s jedinou přepážkou na celém nádraží. Jo, pojedu, řekl smířlivě. Kartou nebo hotově? Ptala se pokladní. Hotově, odpověděl Ryan a vytáhl pár bankovek. Jede vám to za 20 minut. Naše místní střela bude na koleji jedna za chviličku, řekla pobaveně žena. Díky, mějte se hezky, popřálí Ryan. Batoch odložil na lavičku. Usadil se a pomalu počítal, kdy bude konečně připojený k internetu. Rychlík má Wi-Fi a většinou je připojení slušné. V telefonu nerad maily vyřezoval, jenom je četl. Už nechodili další rušení termínu, naopak překvapivě přišly dvě objednávky. Nakonec to možná nebude tak špatné, pomyslel si. Třeba se to nějak spravilo. Malý, skoro až legrační vlak zastavil na nádraží. Byl to ten typ, který vypadá jako vagón a na obou koncích má kabinu pro řidiče. Na nástupiště k němu začalo přicházet ještě pár cestujících. Odtud jich bude odjíždět pět, možná šest. Takže odjíždíš? Zeptal se kartář, přisedající na lavičku. Jo, řekl rozhodně Ryan. Tak jo, souhlasil kartář a opřel se. Hádat se s musí a čekat, jestli mi někdo něco řekne, není nic pro mě. Jsem zvyklý se nějak protlouct. Takový už je můj život. Jo, chápu tě, řekl klidným hlasem kartář. Tři podívíni v horách na konci světa, kdo by od nich mohl vůbec čekat nějaké odpovědi? Nemanipuluj mě, zasmál se Ryan. Poznám to na sto honu a nelíbí se mi to. Když jsem žil na ulici, naučil jsem se poznat, kdy je záměr člověka rizí a kdy má své postranní úmysly. Nakonec bys nemusel být tak špatný, řekl kartář a zasmál se. Trochu připomínáš Siberna s tou jeho pravdou, Koho? Zrazil se Ryan. To je jedno. Má v rukou kartář. Pokud máš odjet, odlož to ještě o jeden den. Chci ti ukázat něco hodně důležitého, co možná změní tvůj názor. A pokud ne, možná ti to ukáže další cestu, kudy se vydat při hledání archandělu. Já už se do toho domu nevrátím. Abych se díval na otrávenou nemocine a tajnou stkářskou glis? Jestli mi chceš něco ukázat, tak tady a teď. Řekl rozhodně Ryan. Teď zase manipuluješ ty, zasmál se kartář. To je fér, řekl Ryan s úsměvem. Takže? Pojď, vstal z lavičky kartář. Máš deset minut do, od do odjezdu vlaku. Když se pohneme, stihneme to. Tak jo, souhlasil Ryan. Kartář je zavedl do postranního vchodu nádražní budovy. Bylo to něco jako sklad zavazadel, který nikdo nepoužil dobrých pár let. Fajn, řekl kartář. Bude trochu těžší tě tam dostat, ale to zvládneme. Zavři oči a zakryj si je ruku, abys viděl úplnou tmu až ti řeknu, ze široka se podívej proti slunci z okna. Počkej, má problémy s očima, tohle mě může úplně oslepit, bránil se Ryan. Počkej, řekl kartář, když zamíchal balíček karet a vytáhl jednu z nich. Neoslepí, jen to potom bude trochu bolet. No dobře, souhlasil Ryan. Tři, dva, jedna a teď, řekl kartář, když vytáhl jednu z karet. Ryan otevřel do široka oči a sekl bolestí. Že by kartář konečně odkryl jednu ze svých karet a něco prozradil? Někdy taková ta tvrdohlavá sveře postýcí za svým a po svém může v situaci i pomoct. Kde to jsme? Ptal se Ryan, probírající se s oslepení světlem. Co si myslíš, že to je? Ptal se kartář svým obvyklým chladným tónem. Neměli bychom trochu pohnout, za chvilku jede vlak? Nelíbila se náhla pomoc kartáře Ryanovi. Čas tam nahoře prakticky neběží vzhledem k tomu, kde se teď nacházíme. Mávl rukou kartář. Zase povýšenost? Zeptala se nespokojený Ryan. Měl jsem za to, že jsme si to vysvětlili. Tohle je hodně vzácná věc, řekl kartář, když vytáhl z kapsy malý lesklý předmět. Je to něco jako živá mapa. Když ji máš, Můžeš se dostat na místo v ní uložené, nebo o něm sbírat informace. Super, nadchlo Ryana. A jak nám to pomůže? Proč všichni v mém okolí mají pořád tendenci používat slovo jako nám, my, společně? Zarazil se nespokojeně kartář. Protože na tomhle světě nejsi sám, zeptal se s stejným drzým tónem Ryan. Ty mi nastavuješ zrcadlo, podíval se kartář. Můžu ještě přitvrdit, jsem v tom fakt dobrý, zasmál se Ryan. No, tento bod na mapě mám už hodně dlouho. Používám jej však minimálně. Je to spíše jako sběratelský kousek. Odrazil se od jiného tématu kartář. Není důvod sem chodit. Žádný. Všechno funguje do nedá... dokonale. Až do nedávna. Aha. A kde tedy jsme? Zajímalo Ryana. Tohle by lidé nazvali jako boží mlýny. Odpověděl zamýšleně kartář a něco na božích mlínech přestalo fungovat, hned doplnil Ryan. Nikdo na něj přestal dohlížet? Ve tvém pojetí máš pocit, že se nemůžeš spojit s archanděli, tedy bytostmi, které se starají o rovnováhu vesmíru, pokračoval kartář. Jenže ti rovnou řeknu, že celý systém funguje trochu jinak. Něco jako archanděle a démoni sice existuje, ale tohle neřeší. Rovnováha ve vesmíru je zachována tím, že každý v sobě má nějaký poměr dobra a zla, jak by tomu řekli lidé. A ten poměr ve všech bytostech napříč vesmírem je přesně půl na půl. A to dělá ono rovnováhu. O tom by ti povyprávila zase víc Ari, ale to je teď jedno. Úloha božích mlínů v celém systému je následující. Jakákoliv disbalance je po zásluze potrestána nebo odměněna. A navíc tu disbalanci má každý nastavenou jinak. Boží mlíny se starají o to, aby drželi každou živou bytost na trase v jeho vlastní rovnováze a mlíny přestali naplňovat svoji roli? Napadlo hned Rajena. Kdyby jenom to, má rukou kartář. Z nějakého důvodu přestali kontrolovat životní trasu živých bytostí. Což je důvod, proč výsledky tvé práce ztrácí význam, proč lidé zase bojují se stejnými věcmi, jako před tvou změnou. Tomu teď vůbec nerozumím, zarazil Rajena. Jak to všechno spolu souvisí? Člověk je mimo svou životní trasu. Má problémy. Přijde za tebou. Ty povoláš archanděli, řekněme vyslance božích mlínů, kteří situaci napraví a vrátí jej na trať. On je v rovnováze a může pokračovat dál. Jeho životní trasa získá nový mantinel, který mu pomáhá držet se ve správném směru. Je svobodnější, spokojenější, vysvětloval kartář. Jenomže teď, protože boží mlíny nefungují, se ta trasa ztrácí a lidé nemají svůj mantinel. Proto mohou okamžitě ujet úplně mimo a mají pocit, že jejich problémy se vrátily a ty jsi šarlatán. I přesto, že to tak ve skutečnosti není. Tak ty boží mlýny zpravme, navrhl jasné řešení Ryan. Pochop druhou stránku věci, která je závažnější. Pokračoval ve svém kartář. Teď nefunguje svědomí. Protože neexistuje smyčka, která, kdy, řekněme, uděláš chybu, Jsi za to potrestán třeba svým špatným pocitem, poučíš se a příště si na to dáš pozor. Teď začínají lidé zjišťovat, že nemají špatný pocit vzdělání špatných věcí. A ani dobrý vzdělání dobrých, doplnil Ryan. Přesně tak, dodal kartář. A spravit. To neumím. Neumíš a kdo to umí? Zajímal se hned Ryan. Karti mi říkají, že musím najít někoho, kdo vložil do božích mlínů chybnou informaci a tím situaci změnit. Jaká je tedy moje úloha? Proč bych měl případně zůstat? Ptal se Ryan. Dokázal se zprávě ty. Dokázal se přes ty svoje role dostat až sem k nám, řekl zamišleně kartář. To znamená, že něco umíš. A podle toho, jak si před chvíli zacvičil z mnemosiné, si dokonce myslím, že bys nemusel být úplně k ničemu. Přeložím si tvou poslední větu tak, že uznáváš, že něco umím a zaujalo tě to, řekl Ryan se smíchem. Překládej si, co chceš, mávl rukou kartář. Máme teď podle tvých slov dost času, tam nahoře běží život pomalu, tak to uděláme jinak, řekl Ryan. Vytáhl karty z čísly ze svého pláště. Položil na zem karty 1, 2 a 3. Jednička jsem já, dvojka si ty a trojka jsou ty boží mlíny. Popovídáme si. Pustil se do své hry šaman. Co to děláš? Zarazil se kartář. Já se cítím zvědavý. Mám zájem situaci řešit. To, co jsem doposud zažil, je jasným vyústěním mé životní cesty, příprava na to, co mám vidět a dokázat, řekl Ryan v roli sám sebe. Podíváme se do tebe, skočil do karty s číslem dva. Cítím tu tvou rezistenci, jak něk sobě nechceš pustit. Chápu to, taky nesnáším, když se do mě chce někdo dívat. Nechceš toho divadla nechat, ptal se ledově kartář. Zamíchal karty a podíval se na jedno a vytáhl. Tohle je karta překonávání hranic, řekl. Jestli ji překročíš, budeš litovat. Ryan se natáhl pro kartu s číslem jedna a obratně je hodil po kartáři. Věděl, že má vytříbený reflex a umí karty dobře chytat. Povedlo se. Tak, a teď cítíš mě, co se odehrává ve mně. Vidíš všechno a cítíš všechno, řekl Ryan. Dobrý trik, řekl kartář zaraženě. Cítím vztek a zároveň snahu něco dělat, nezůstat na místě. Hned potom kartu pustil na zem. Cítil si to? Zeptal se spokojeně Ryan. Tvoje pocity mě ale nezajímají, řekl chladně kartář. To říkáš jenom proto, abys vypadal tak nadpozemsky a tajemně. Vidím to na tobě, řekl Ryan. Přesně takhle jsem se musel tvářit před ostatními na ulici, abych přežil. Je to hra. Před glis už takový nejsi. Nejraději bych tě spálil, procedil mezi zuby kartář. Ale neuděláš to, protože bys prohrál. Sám před sebou bys prohrál, dodal Ryan. Kartář v tu chvíli jako by měl mžitky před očima. Zadíval se mimo něj do dálky. Ryan se přes Kartářovy brýle snažil vyčíst, co se v něm a v jeho vzpomínkách odehrává. Teď se podíváme do karty číslo 3. Prolomil ticho šaman. Cítím tu moc a sílu, kterou mám. Absolutní rovnováha a dohled nad vším, Mým záměrem je, aby každý byl sám sebou, ať to stojí, co to stojí. Cítím, jak mnou život protéká, ale... ale místo toho mě obtéká. Vidím však, že mě zajímá karta s číslem dva. Ať je to kdokoliv, může mi pomoci. Společně s kartou jedna mohou najít pomoc a řešení. Kdo ti to udělal? Zeptala se kartář, míchá je karty v rukou. Nevím přesně, začal Ryan v roli někdo mimo můj zrak, což je těžké říct, protože nikdo mimo můj zrak neexistuje. Přišel neviděn. Co přesně ti udělal? Ptal se kartář. Nejhorší možnou věc. Zarazil se Ryan v roli mlínů. Vytáhl ze mě rovnováhu. Vytáhl ze mě schopnost být tím, čím jsem. Vzal si ji a odnesl. Ryan musel doslova vyskočit z karty číslo tři bokem. Byl udýchaný a sotva držel rovnováhu. Zajímavé, řekl kartář, když se kolem nich prohánělo oslepující světlo. Nastupovat! Vlak za minutku odjíždí! volal výpravčí. Přestaň se přede mnou chovat jako ignorant, ber mě jako sobě rovného a zůstanu, řekl Ryan jednoznačně. Ale my si nejsme rovní, řekl kartář vážně. Když myslíš, řekl Ryan. Otočil se a po rozvyklaných kovových schodech nastoupil do vlaku na hodně dlouhou houpovou cestu zpět domů do města. Kartář se na něj díval skrze své plně zatmavené brýle bez jediného pohybu. Tohle je na mě to nejlepší, řekl Ryan, když se vyklonil z okna. Jsem tvrdohlavější než Mezek, a pokud spolu máme tu situaci vyřešit, budeš to ty, kdo přijde, aby se omluvil. Kartář zakrýval nechápavě hranou. Nechápavě hlavou nad Rajenovou dětinskostí. Až přijde čas, opět se shledáme, řekl kartář pomalu se vzdalujícímu Rajenovi. Nakonec ustoupíme oba, každý v něčem jiném, jenom teď ještě nejsme připravení. Dva tvrdohlavci se setkali, mají spolu spor, a zrovna oni dva mají být předurčení nebo schopní vyřešit situaci, která se tady odehrává. Jak tohle může pokračovat? Cesta byla úplně jiná, než čekal. Trmácení, nepříjemné pocení a mačkání se s druhými lidmi se nekonalo. Jeho myšlenky si zcela bral obraz božích mlínů, které díky kartáři viděl. Vybavoval si jejich majestátnost, poklidnost a nádhernou energii, když stál na kartě, kterou jim připsal. Vnímal, že svět okolo je skutečně jiný. V jednu chvíli naproti němu seděla štíhlá bruneta z vlasy do culíku nebyla nějak atraktivní ani dobře oblečená vlastně byla absolutně nezajímavá svým zevnějškem. Ryan cítil, jak jeho šamanské já cítí, že uvnitř sebe něco má. V nepozorovanou chvíli neodolal a pod sebe zasunul kartu s číslem jedna, aby se podíval, co je na ní tak zajímavého. Cítím zmatení, říkal si v duchu. Jako by měla špatný pocit, že něco udělala nesprávně, ale necítí nic. Podle jednoho z jejich dalších pohledů poznal, že se jednalo o něco ve vztazích zcela nenápadná, člověk by si řekl, že až utápnutá šedá myška, si Rajna prohlížela žádostivým pohledem. Cítím sexuálně napětí, pokračoval v duchu Ryan. Objevuju energii, která byla dlouho skrytá a teď se dereven. Přitom z nadhledu cítím, že to vymknutí se směru jejího života. Tudy prostě nemá. Naštěstí na další zastávce vystoupila. Ryan si všiml, že na svém místě nechala lístek s telefonním číslem. To nejkurioznější však mělo teprve přijít. Za stávku před koncem cesty přistoupila do vagónu jeptiška s dalšími dvěma sestrami. Byla určitě o dobrou generaci starší než obě její souputnice. Usadili se přes uličku. Jakoby s nimi do vagónu přistoupil všechen vztek světa, pomyslela se Ryan, když cítila k nálada mezi cestujícími z a pocitově se zdálo, zatáhlo celé nebe. Chvíli je nenápadně pozoroval. Nic neříkali, ale ani nemuseli, Dvě mladší jebtišky byly zaražené a raději hleděly do země. Neřekly za celou cestu jediné slovo. Starší byla zamračená, všechny vrázky na obličeji měla zvýrazněné svým příšerným šklebením. A co se děje tady? Zeptala se Ryan, když pod sebe vsunul kartu s číslem jedna. Zlost, odpor, nenávist, no to jsou tedy pocity, ale vůči komu? Ty dvě? Ne, to ne, už chápu. Ona je vstekla na svého boha. Zkoumat, proč nehodlám, není to moje věc kartu vrátil zpět do svého pláště. Dlouze vydechl a zadíval se z okna ujíždějícího vlaku. Myslel na to, co dokáže kartář a na jaká místa jej vzal. Vybavil si nesmyslnou bitvu a vraždu nevinné ženy dogmatickým zarytým duchovním. Na tomhle světě už seděly fakt hrozné věci, pomyslel si, když vystoupil z vlaku na nádraží na konci své dlouhé cesty. Měl bych udělat něco proto, aby se tohle opakovalo co nejméně. Jeho domov měl onu podivnou pachuť opuštěného místa, kterou lidé cítí, když na nějaký čas odjedou na dovolenou a vrátí se v podvečer návratu do práce a do školy. Nevyvětraný vzduch, tenká vrstva prachu na stole a hlavně onen podivný pocit odcizení. Otevřel okna ve všech místnostech, pustil z laptopu hudbu a rozsvítil několik svítidel, aby se co nejrychleji navodil atmosféru domova a běžného režimu. Vzhledem k tomu, jak byl unavený, už stejně zvládl jenom rychlou sprchu a padl do postele. Cesta byla neskutečně únavná a dlouhá. Až ráno se probudil při plném soustředěném vědomí. Na snídaní si objednal donáškovou službu s nákupem na několik dní dopředu. Měl v plánu intenzivně pracovat na vyřešení potíží s božími mlýny byl zcela odhodlaný pracovat tak dlouho a intenzivně, aby se mohl opět vrátit ke své práci šamana, mít své klienty a některé klientky s výhodami, aby se vrátil k tomu, co pracně vybudoval za poslední roky. Tonášková služba si sice naučtovala přehnaný poplatek za expresní doručení, tím se však nenechal Ryan odradit. Nákup potřeboval, hlad měl a pracovat chtěl začít hned, jak se nají. Voněvý krosán ze zmrazeného polotovaru natíral přeslazeným malinovým džemem a popíjel k tomu bylinkový čaj překvapivě dobré kvality. Hned po úklidu kuchyně vstoupil do svého velkého pokoje s obrazy. Fajn, řekl si. Du najít řešení celé situace. Du najít řešení navrácení schopnosti Božích milínu pracovat, jak pracovat mají. Na zem položil karty z čísly a začal se v nich pohybovat, aby zjistil, jak se cítí, co se v nich odehrává. Kde může být ztracená schopnost božích mlínů? Dělal si do deníku poznámky, zapisoval si indicie, pocity a myšlenky, které viděl. Po několika hodinách práce sundal jeden z obrazů ze zdi, aby si na ně nalepil velký kus papíru, který měl sloužit jako mapa jeho bádání a pátrání po odpovědích. Všechno je to tak neurčité, tak nekonkrétní, pomyslel si. Většina postav, jako je láska, svoboda, harmonie, hojnost a další, cítí, že něco není v pořádku a snaží se to sami o sobě napravit a vyplnit prázdné místo. Dokonce i zástupci lidí svědomí a podobně cítí, že je něco jinak a neumí si s tím poradit. Když ale dám na zem kartu s rolí toho, kdo to způsobil, nic se neděje. Je tu absolutní pusto a prázdno. Stejně, jak říkali mlíny, přišel neviděn. Protože byl vyčerpaný, boleli jej oči se ze, zečtení zápisků v deníku i na papíru visícím na zdi, rozhodl se jít ven. Oblékl se do chladného dne a vyrazil do ulic. Aby ho tolik nepálili oči, nakapal si do nich oxicitan a aby nezapomněl rovnou si vzal lebarbin, protože kři, proti křičím ve svalech. Ulice působily pod clonou hustých šedých mraků ponuře a nehostině. Nechal se vést s davem směrem k centru města. Minul nákupní středisko, obyšel blok domů zakončený základní školou a zamířil do parku. Znal v něm každý strom, každý keř a kontejner u obou restaurací. Zvláště po svatebních hostinách tady bývalo dost jídla a často ještě dost dobrého. Procházel kolem jedné z restaurací. U vchodu byl zaměstnanec, kouřil. U vchodu pro zaměstnance kouřil vedoucí provozu. Ryan ho znal. Byl to takový protivný chlap, který ho v blízkosti nerad viděl a snažil se ho vyhánět od kontejnerů. Dnes Rajna pozdravil, přitom jej nepoznal. Byl to jeden z těch letmých pozdravů, kterých za den člověk rozdá několik a večer už se nevzpomene ani na jeden. Rajn se, své... se snažil od své minulosti na ulici distancovat co nejdál. Věděl, že by ho to stahovalo, kdyby byl v kontaktu s kýmkoliv z těch lidí. Ve velkých zimách by mu nabouchali na dveře, by mu na dveře a chtěli by přespat trochu jídla nebo aspoň levný alkohol na zahřátí. Jemu taky nikdo nepomohl. Myslel vydoupat ze země stav, ve kterém se nachází. Musel se od toho všeho prostě odpojit. V tu chvíli mu to však nedalo a zvolal cestu úzkou uličkou mezi stromky k odloučené lavičce. Za keřem, který zabíral dobrých sedm metrů na šířku a na výšku dalších čtyři, bylo místo, kterému říkali hřbitov. Dávali tam křížky za každého, kdo to nezvládl. Pozímně jich přibylo nejvíc. Mrazy byly hodně drsné a přežít v minus deseti stupních na ulici bylo strašné. Byl zázrak, že Ryan měl všechny prsty a dokonce v nich měl cít. Kvinči, řekl polohlasně, když se sehnul ke kříži se jeho, se, s jeho jménem a malou číslicí čtyři, tak už i ty, starý brachu. Vytáhl ze svého pláště kartu s číslem jedna a položil ji pod sebe. Hned vedle ní dal kartu s číslem dva. Výhoda toho, co umím, je, že si můžeme popovídat řekl zkroušeně. Kolikrát jsme si pomohli přežít, utéct poldu nebo se nebo se chránit před pankáčema. Vidím, že tě nakonec doběhlo velký nepřítel ulice. Salmonala. Postavil si jednou, jednou nohou na kartu číslo dva, aby mohl komunikovat přímo s opoukaret. Cítíš smutek a zároveň černý humor, řekl polohlasně Ryan. To, co jsme prožili, bylo hrozný, zlý a bolestivý. Ve všech ohledech. Byly jenom dny, kdy to bylo příšerný a dny, kdy to bylo na umření. A my jsme pořád bojovali o život. Proč jsme to tehdy vlastně dělali? Co nás k tomu vedlo to nevzdat? Aha, dobrá poznámka, Kvinči. Strach ze smrti byl pořád větší než strach z toho, co bude zítra. A teď mi chci říct, že kdyby věděl, že je smrt příjemná, že bys umřel už dávno, to jsou mi řeči. Víš, možná, možná si žil i proto, abys mě tehdy vytáhl z té řeky, jak mě honili poldové a se pak topil. Vzpomínáš si na to? Říká, že vzpomínáš a že kdyby jsi měl žít jenom proto, tak to za to stálo. Nikdy jsem ti nepoděkoval, prostě jsem zmizel. Musel jsem zmizet ulice, z ulice bez slova, jinak bych to nezvládl. Takže tohle ber jako omluvu. Neuměl jsem to jinak a opravdě nic bych nezměnil. To však neznamená, že ti, že, že prostě jsem ti vděčný. Dík. Tak já teď zamáčknu slzo a půjdu, jo? Vzal karty strávy. Pomalu se dal na odchod. Vrátil se zpět na hlavní cestu křižující udržovaný park. Vrátil se zpět, odkud přišel. Vedoucí provozu restaurace už byl opět uvnitř. Nebe ještě potemnělo a vypadalo to na déšť. Ryan se vracel domů pokračovat ve své práci. Žil, byl tady a měl schopnosti s tím vším něco udělat. To je pro dnešek všechno. Mě do komentářů zajímá, jak vnímáte Ryana teď. Po první epizodě jste k němu měli určitě nějaký vztah a teď ho máte možná jiný. A zajímá mě, jak vnímáte kartáře, jak se vám zdá, jaký z něho máte pocit, jaké to je vlastně pozorovat ho z role jiné silné osobnosti, někoho, kdo může napravit boží mlíny, možná třeba. Tak jak vlastně vnímáte teďka ten jejich současný vztah, ten jejich rozpor, to napětí, které mezi nimi teďka vládne, to, co se mezi nimi děje. Moc mě to v komentářích zajímá, rád si to přečtu, pojďme se o tom pobavit a diskutovat. A zároveň mě zajímá, jak se vám líbí uh, ta myšlenka nebo ta zápletka toho, že zmizelo něco jako boží mlíny. Všichni známe ten výraz, všichni víme, co to je boží mlíny, boží mlíny melou pomalu, ale jistě a tak dále. Tak mě zajímá, jak to vlastně vnímáte, jak to na vás zapůsobilo, že zrovna boží mlíny by někdo ukradl pro to, aby způsobil nějakou změnu ve vesmíru. Zrovna boží mlíny. Je to vlastně geniální nápad, je to vlastně strašně strašná věc. Tak jo. Já se těším na vaše komentáře a za týden, nebo pokud už se tak stalo, premiéra už proběhla a vy si můžete pustit rovnou další díl, tak se na vás těším u pokračování číslo 3 příště. Do té doby dejte like tomuhle videu, ať algoritmus YouTube ví, že se vám tato knížka líbí a příběhy ode mě a zobrazí třeba moje knížky dalším lidem. Klikněte na odběry, když pokud posloucháte tuto knížku, tak už vlastně odběr máte, tak já už s tím přestanu a těším se na vás zase u dalšího čtení. Takže zatím čau.